bych v rychlosti zopakoval, co je proměnná a na co ji použijem. Zase si tady nadefinuju tu svoji funkci void setup. A potřeba mít to size. Si to udělám stejně velikostně, 600x600. Takže jo, když chci dělat ten domeček, tak začnu nějakým obdélníkem, takže udělám rectangle. Teďka tady mám pozici X, takže nevím, udělám ho nějak ve středu. Takže teď mám nějaký počáteční obdélník, který mi tvoří můj domeček, jo. Ale nadefinoval jsem to tady natvrdl relativně, dal jsem tady 600x400 rozměry mé plochy, toho size, a velikost toho rektanglu je 100, 200, 400, pokud tenhle kód uvidíte poprvé, tak si budete říkat, co to 400 znamená, co to 200 znamená, jo. Proč to tam tak zadal? Co tam vlastně vytváří? Nic vám to neřekne, jo. To je jeden z důvodů, proč třeba použít proměnný, jakože si tady nadefinuju proměnný, který pojmenuju a budu je mít jakoby pozice domečku X třeba. Se rovná 100. Takže to je jeden důvod, proč bych si měl já vytvořit proměnný, abych si to objasnil, jo, co pro mě znamená. Jo. Tady je to takový zase trošku učebnicový příklad, ale to není úplně třeba přesný příklad, jak by se to užili v reálu. Teď jsem si vlastně udělal úplně to samý, jak jsem měl předtím, ale trošku jsem si objasnil, co která hodnota znamená. Jo? A už je to pro vás čitelnější, podle mě teda. Jo? Jako je to taková jedna z těch zásad, jak se má psát zdrojový kód. Jo? Ještě si tady můžu udělat jakoby pak nějaký popisky nebo komentáře. Jo? Teďka budu dělat střechu, tak si tady dám komentář střecha, kde bude. Bude
ten triangel, tam se to trošku liší ten triangel, protože on se neskládá z té pozice x a y, ale on se, a pak nějaké čtyřky výšky, ale ten triangel se skládá vždycky z těch jednotlivých bodů, jo? Že ho složím ze tří bodů. A je to vidět na tu dálku, když se díváte na tu tabuli? Není, co? Nikdo nic neřekne. Uděláme jednoduše. Co ty jim děláš? Teď byste to měli vidět všichni. A já chci mít ten trojúhelník zase nějak pojmenovaný, jo? Tak si vytvořím proměnu int a řeknu, že tohle je bod 1, bod 1 x, jo? Rovná se, kam ho dáme, dáme ho na ty pozice 100 a bod 1 y na pozici 200. A teď nám ještě ukážu jednu výhodu, proč používat proměnný, jo? Když řeknu, že druhý bod je, já bych to vlastně mohl udělat úplně jinak, tohle ještě jsem udělal špatně, jo? Tady nám pozice domečku x, pozice domečku y je bod 1. Tady to udělám podobně a ještě k tomu přečtu čtyřku domečku. A třetí bod bude řekněme, že budu mít chtít střechu mít jako špičatou rovnostranný trojúhelník by to měl být, takže by ta špica měla být uprostřed domečku, tak vezmu šířku domečku dělenou dvěma. Tou výškou se to nějak jednoduše vysvětlit nedá, ale já tam dám polovinu, to znamená, že to bude, že to bude v polovině výšky tého domečku, jo, nebo té pozice. Tak, a já bych tam chtěl mít třeba červenou barvu, protože řekla má být přece červená. Já si otevřu malování a abych si zjistil ty kódy pro červenou, jo, tak tady on vypisuje červená, zelená, modrá. To je to, co vy potřebujete vědět, jo. A v tom feel buď můžete zadat jednu hodnotu, která bude stupně od stínu šedí, jestli to má být, jak moc to má být černý, dá se říct. To se nám odpojil. To mi platí, já tam to přijdu, že se mi odpojíte. Jednak už je to nejde. Tak, a nebo tam si dám ty tři barvy RGB a nadefinuju si, jaký hodnoty mají být. Jo? Takže jsem teďka viděl, že
pokud tam chci čistě červenou, tak si dám první hodnotu 255, a ostatní budou 0, jo? Tak, mi chybí střední. Tady mi chybí střední, tady mi chybí střední, tady mi chybí střední. Bacha na to, to mi neprošlo. A teď by se mohl začít generovat domeček. Jo. Tak. Mám nějaký základní domeček. Je vám z tohohle jasný použití těch proměnných? Jo, vidíte, že já jsem si nadefinoval vlastně ty body pomocí už předem definovaných proměnných pro ten základní tvar domečku. A teď vám ukážu tu nejlepší funkci toho, jo, proč použít proměnný. Protože já řeknu, že můj domeček nebude 400 pixelů velký, ale bude jenom 200 pixelů velký. A pokud jsem nic nespokazil, tak teď se mě všechno přepočítá a vytvoří se mě nový domeček, který je poloviční. Jo? Teď to nádherně vidíte, proč používat proměnný, proč si na tom dá tak záležet. Jednak vám to dělá ten popis toho kódu, popis těch jednotlivých hodnot, a zároveň vám to umožňuje jednoduše a rychle překonfigurovat celou tu sestavu, no, nebo ten model, no, nebo to, co vytváříte. Jo? Takže to je důvod, proč používat proměnný a proč s nimi pracovat. Jo, těch proměnných je celá řada, můžou být typu int, což jsou integery, anglicky integer, česky je to celé číslo, pak jsou třeba floaty, což jsou floating point units, překladu desetinná čísla, pak jsou tam třeba boolean, varianty proměnných, které mají hodnotu 0 nebo 1, true, false, ale to my asi teďka nebudeme probírat nějak do hloubky, nám stačí vidět, že je nějaká proměna, do které se dá uložit hodnota a můžu s ní takhle pracovat, jo? Jinak je to nějaké místo v paměti, který si váš počítač vyhradí, pojmenuje ho tím názvem, který mu řeknete a ví, že tam máte uložené číslo datového typu int, jo? Že tam je celé číslo, že tam nemá očekávat desetinné číslo, což je taky podstatné, jo? Aby věděl, co tam má najít. No a když teda máme vytvořený domeček, já jsem ještě přidám nějaký okno, jo? Abych měl úplně takový nudný. Zase, budu tady chtět trošku fungovat s téma souřadnicema, který jsem si tady zadal. Chtěl bych, aby mě okno začínalo v jedné čtvrtině mě domečku. Výška domečku. Ono je to takový matoucí, ale to není výška domečku, ono je to něco jako výška prvního patra, jo? Takže se omlouvám, ale viděným čtyřma, abych mě to pěkně sedělo do rohu a teď chci šířku. Tak dejme to taky čtyřma děleno. Tady už je šířka, výška stejná. Chtěl bych mít v okno asi nějakou modrou barvou. Si tady vyberu. Ta modrá se mi moc nelíbí. Tady si vezmu 128 a 192. To bylo hodně pěkný. Tak, teď mě tady vyskočil error, syntax error. On není úplně moc jako popisný, jo, ale měl by vám říct, že vám ten na konci chybí střední. Jo?
blbě. Tady je chyba jinde, tady mi chyběla teda střední, ale ještě mám jednu chybu tady. On říká, očekávám erperen, což s tím výrazem jsem se ještě nikdy nesetkal, ale měla by to být čárka a nalezen středník, jo? Takže já jsem tady měl středník místo čárky. Už jsem několikrát dneska uklikl, nevím proč. Tak, mám tam okno už, jo? A zase, to okno se mě přizpůsobuje velikosti toho domečku, jo, pozičně to sedí, mohli tam strčit i dveře, ale nebudu to protahovat. Já to okno asi protáhnu. Nebudem přidávat dveře a zvětšíme si okno. No, a teď je druhá věc. Teďka bych chtěl udělat ten plot. Jo? My jsme si minule ukazovali, že plot můžu udělat jednoduše. Udělám si zase něco jako šířka plotu. Nebo šířka desky spíš. Jo? Bude 20. Šířka plotu může být 100 nebo 150, řekněme. A šířka plotu, a domeček začíná na 200. Tak nějak přepočítávat a mám to hrotit. A tady města. A pod chci mít hnědou barvou, tak se dám hnědou. Něco tomu podobnému. No. 28.64. Poslouchám. Ještě jednou prosím, ano, je pravda, že tady je color selector, takže můžete si vlastně tady najít barvu podle svých představ a přímo na to copy. No, on vám to pak uloží a právě nevím, kterým formátu vám to ukládá. Už dám copy. No, tak to ukládá tady v tomhle formátu. No, to je prakticky to samé, jak máme tady my ty tři čísla, tak v tomhle jsou ty tři čísla schované, ale hexadecimálně, v 16-kové soustavě. Jo? První dvě čísla znamená je tady to číslo, druhý dvě čísla řeší to prostřední a poslední dvě čísla se zaměřují na tady to číslo. A i v tom malování to možná je nevím. Tak. Takže i takhle si můžete tu barvu vybrat. Já to předvedu teda, takže mi to bude fungovat. A teďka chci dělat ten plot, takže zase si dám, že by mě moja první deska měla začínat na pozice domečku x plus šířka domečku. Jo, a výška plotu můžu udělat něco jako 400 minus
400 je tady moja velikost. Já bych tu velikost mohl taky nadefinovat jako proměnu. Problém je, že procesing už teďka myslím neumožňuje. Používat proměny tady pro tohle. Ještě jsem si všiml jedné věci, nějak mě to tady ujíždí, to nemám dobře odsazený, když se mám rozchází odsazení, můžete dát edit a autoformát a on to všechno spraví za vás. Jo, opravit to, co máte špatně. Tak, ale já to zkusím, ale podle mě to neprojde. Tady máte napsaný. The size of this sketch could not be determined from your code. Use only number, not variable for the size command. Jo. Takže nejde tam použít proměna, bohužel from size, takže to tady na tohle bude vydefinovaný. Ale můžu to mít tady na tohle definovaný, ale nad tím si vytvořit ty proměny. A tady dám velikost okna x, y. Minus výška plotu. To je ten můj počáteční bod, jo. A když si představíte, že tady mám... To není pěkný. Když si představíte, že já teďka tady vytvářím tu laťku, tak aktuálně jsem nadefinoval pozici tady tohohle z toho bodu nahoře. Jo? Že je to pozice vzdálenost domečku od x plus šířka domečku a výška tady tohohle z toho okna, nebo velikost tohohle z toho okna z pozice y a minus ta výška toho plotu, který jsem tam definoval. No, bacha na to občas se už dá v těch proměnných trošku ztrácet, ale já doufám, že to chytáte. Tak, výška plotu. Už jsem to neskazil, tak by se mě teďka mělo vygenerovat. Zkazil jsem to. Tak, jednak jsem ten plot teda udělal hodně vysoký, to ale nevadí, ale spletl jsem si šířku jedné laťky se šířkou plotu. Jo? My jsme chtěli mít takovýhle plot, takhle velký, jako tady vidíte, ale složený z několika tí latěk. Jo? Takže já tady, místo šířka plotu, musím dát šířka desky plotu. A by to mělo fungovat, takže řekneme, že ten plot necháme tak velký. A ještě si tady uděláme mezera mezi deskami.
se mi tam odpojete. Já okay. Tak. No a tady ještě přidám proměnu, mezera mezi deskami. A tady přidám plus. Dvakrát mezera mezi deskami, deskou a... Dobře, teď jsem udělal ještě pořád někde jednu chybičku, už tady mám tři laťky, ale prostřední laťka totiž nepočítá. Tady mám čířka velký fotu, pozměřená mezi deskami. A už mám tři laťky, které jsou od sebe stejně vzdálené. Teď teoreticky můžu upravit tady ty tři parametry. Jeden, druhý, třetí. Výška plotu, šířka desky k plotu, mezera mezi deskou. A bude se mě ten plot zmenšovat, zvětšovat. No, ale mám tři laťky, tři desky. Mám k tomu tady na každý řádek jeden, na každou laťku jeden řádek. A když se na to podívám, tohle je stejný, OK, tady mě přibírá nějaká čtyřka desky plotu, tady je to samý, akorát je to tady dvakrát, jo, pak tady tohle je úplně zase stejný, a ten zbytek, asi ten konec bude úplně to samý, takže to bude taky to stejný. Jo, tomu dojdem. Jo? Tak. Vidíte, že se tady něco neustále opakuje, jo? Minule jsme měli trošku jednodušší příklad, já jsem ty laťky minule negeneroval pro proměnný, jo? No, ale bylo to podobně, jo? Že tam byl rektangl, byla pozice 400, výška tam byla 250 asi. Tam byla ta laťka, šířka nebo 20 a výška je 150. Jo. Tohle jsem tam měl čtyřikrát skopírovaný a jediný co, tak jsem měnil vždycky tady tohle. Jo, dal jsem tam laťka 20, 15, 85, jo, zase příště 35. Já jsem to dělal tady takovým způsobem. A kde je to možná ještě víc vidět, že tam jako není asi úplně něco správně. Takže jsem se trafil a nic jsem to. Já jsem si tady splatil tu konstantu.
konstantu, kterou chci upravovat. Místo x jsem upravoval y. Aspoň budete vidět, že to opravdu píšu a že se tam rozobrazuje. Takže teď se mi generuje ten kód, tady z těch 4 řádků, netrefil jsem tam ten počátek, nemá to být, jak se zdá, 400, ale asi 200, ale to je jedno, to nebudem teďka řešit. Ale vidíte, že ten kód je úplně stejný a jediný, co se mění, tady ten začátek, jo, ta pozice. A to je příklad, který si přímo volá potom použít nějaký cyklus, jo. Takže když já tam budu chtět udělat cyklus, který mě vygeneruje 5, 10, 15 latěk, nebo kdybych chtěl vygenerovat 100 latěk, tak bych tady teďka musel uvést 100 těchto řádků a neustále upravovat tu pozici x, což se nikomu dělat nechce, že jo? Tak proto se v programování používá for cyklus, nebo cyklus, a my si tady ukážeme v našem případě for cyklus, který bude vytvářet ty laťky po jednotlivých krocích, jo? Tak. Já to možná ukážu. No, tak. For cyklus se skládá ze tří částí. Jo. Tady je něco jako počáteční inicializace. Tady je podmínka. Já jsem to napsal jako operace prováděná nebo prováděný po dokončení cyklu, což je takový jako dlouhý, ale snad se to nejvíc blíží tomu, co to opravdu dělá. První je ta inicializace, tam si můžete vytvořit lokální proměny pro ten for cyklus, může jich být víc, nemusí to být jenom jedna, můžeme pak využívat jak tady v tom podmínce vykonávání, anebo v rámci té operace prováděné pro proběhnutí cyklu, případně se dá vložit kdekoliv uvnitř toho for cyklu. Jo? Tady může být kdekoliv uvnitř ty počáteční inicializované proměny. A nám bude stačit jedna proměna, já si tady řeknu proměna int počítadlo, která se bude rovnat na počátku 0. Pak tam dám nějakou tu podmínku. Podmínka je takzvaný výraz, kde jako většinou porovnávám dva operandy. Jo, můžou to být dvě konstanty, dvě proměnné, může to být konstanta proměna. Konstanta považuji číslo, jo? 200 je konstanta, 150 je konstanta, 15 je konstanta. Výška plotu je ale proměná, protože do ní můžu vložit cokoliv. No. Ičko je proměná, já si dám své počítadlo, taky proměná. Jo. A teď řeknu, že ten cyklus se má provádět, dokud je počítadlo menší než něco. Jo. Tím říkám, že je to menší než něco. Můžete vydat třeba 5, ale říkali jsme, že nemáme rádi magické čísla, takže si uvedu další proměnou int počet destek a dám 5. A místo teďka bych porovnával proměnou počítadlo s konstantou 5,
tak budu porovnávat počítadlo, proměnu počítadlo s proměnou počet desek. Jo? No a tady můžu si přidat tu operaci provedenou po proběhnutí cyklu, která bude dělat to, že počítadlo zvětší o jedničku. Jo? Počítadlo plus plus. Znamená úplně to samé, jak když napsal počítadlo, rovná se počítadlo plus jedna. A vykoná to to, že se vezme hodnota proměnné počítadlo, přičte se k ní jednička a uloží se zpátky do toho počítadla. Jo, proto je to počítadlo plus plus, jakože se inkrementuje o jedničku. Já si tady vezmu ten můj plot, který jsem používal předtím. A když se tady podíváte, tak já už jsem tady pak přičítal vždycky jenom šířka deska plotu, šířka mezera, šířka deska plotu, desky plotu, mezera mezi deskou. Jo? A násobil jsem to tady. Buď to tady bylo 0x, 1x, 2x. Jo? Můžete si to sem vidět napsat. Jo? 1x. Pravím takhle, aby to bylo jasnější. Doufám, že to je jasnější teda. Jo. Tady je to 0x, tady je to 1x, tady je to 2x. No, tak co já potřebuju? Vzít tady tohle, tady to taky přičítat. A jako ten můj násobitel, nebo tím, čím to budu násobit, je to počítadlo. Protože na počátku je to 0, potom je to 1, 2, 3, 4. Jakmile to začne být 5, tak se končí a už se to neprovádí. Jo? Tak, můžu to zkusit pustit. Někde mám chybu. Tady mám počítadlo a tady mám počítadla, jo. Tím se upsal, napsal jsem tady Ačko. Počítadla cannot be resolved as to variable, jo, nemůže být vyřešena jako proměna, nebo použita jako proměna, protože on nezná. Nikde se mu nedefinoval počítadla, ale všude jenom počítadlo. Já to opravím. Jo, až tam nejdu, tadlo. Takže po třetí už to projde. Tak, už mám tam 5 latěk. No, když řeknu, že jich chci 10, tak tady jenom přepíšu 5 za 10. A měl bych jich mít 10. Jo? Takže jsem jich tam 10 vezlo, mám tam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. No ok, tak 10 už tam není vidět. Ne, je to správně, protože ne, není to správně. Ta 10 tam opravdu není vidět. Co bude? Tak. Tak. Tím bych teď ukončil tu první ukázku a chtěl bych, abyste si tohle všichni zkusili udělat. Abyste měli for cyklus, který vám generuje desky pomocí nějakých těch proměn. Jo, nemusíte to mít možná definovaný tak, jak to mám já, protože pak je to dlouhý jak týden. Jo, ale klidně si můžete ty velikosti těch desek nadefinovat asi ručo. Ale ať tady probíhá nějaký ten výpočet s tím for cyklem, ať se ten domeček dá jednoduše upravit. Jo. Zkuste, kdo to nemá, kdo si to neudělal za domácí úkol, tak si to zkuste teďka vytvořit, jo? Já tady budu obcházet, když tak, a radit vám.
Má někdo nějaký dotaz?